Clone Wars. Nevím, kde začít. Tento seriál je velmi pohodnocený a to je škoda, protože lepší Star Wars seriál není. A to říkám jako Star Wars fanoušek. Tento seriál má jednak skvělý jej, každá epizoda je velmi zajímavá, krom jedné jediné Mercy Mission, kterou považuji za nejhorší epizodu z celého seriálu. Jinak je to velmi kvalitní dílo, které stojí za zhlednutí každého člověka, který se začíná zajímat o Star Wars. A finále s Asokou a Mólem, lepší finále není. Finále celého seriálu je naprosto nevěřitelný. Lepší seriálové finále jsem snad nás životě neviděl, když teda nepočítám Dark Queens, který jsou okapánek lepší než Clone Wars. Prostě a jednoduše, tento seriál od 20 z 10, menší šíso, dát ani nemůžu, nejlepší Star Wars seriál.